Běh se stává čím dál více oblíbeným sportem. O tom ví své kralubský běžec, maratonec, který svoji aktivitou nazvanou Kralubský běžecký trojlístek pomáhá jak vlastnímu zdraví, tak druhým lidem. 28. března si nenechal ujít příležitost vyběhnout na první trasu zmíněného trojlístku. Tak za dvojím účelem, jednak abych se pořádně unavil, a jednak abych pomohl sportovnímu klubu vozíčkářů Praha. Já za každý kilometr vinu korunu na jejich sbírkový účet a já doufám, že se najdou i lidé, kteří se přidají, jako třeba tady kolega Johnny. Je to, je to, první, vlastně, co se dneska přidává, nejspíš se mnou poběží až do Prahy. Po cestě by se snad měli přidávat ještě nějaký běžci, dokonce i město Kralupy přislíbilo hned na začátku nějakou spoluúčast, takže i od nich bude za každý uběhnutý kilometr nějaká pěkná částka pro vozíčkáře. Do sbírky pro handicapované sportovce Pražského klubu vozíčkářů se mohou zapojit i další běžci a také veřejnost. Ti vozíčkáři mají projekt, který se jmenuje Spojenci. Kdokoliv, kdo se rád hýbe, se může stát tím spojencem a za každý například ubehnutý kilometr, odehraný zápas, vítězný set. Zasažený terč, dá se to aplikovat vlastně na jakékoliv sporty, tak může věnovat nějakou drobnou částku. Tahle ta myšlenka vlastně pochází z Velké Británie, kdy se tam nabaluje ještě taková dodatečná motivace a vlastně ještě dodatečný finanční přesah, protože když si třeba někdo řekne, že si zaběhne svůj první maraton, tak začne trénovat, začne, začne střádat na ty vozíčkáře nebo na ty potřebné a třeba lidi v práci příbuzní, známí mu řeknou, jsi pěkný blázen, ale když ten maraton jako fakt dáš, tak já ti na ty vozíčkáře přispěju, třeba ještě pěti kilo přidám. Takže tam vlastně vzniká ještě další motivace a ten synergický násobící se efekt, takže já doufám, že to zafunguje i tady. Součástí běžeckého trojlístku je účast běžce na třech půlmaratonech, které absolvuje tak trochu navíc k těmto trasám. První trasou byl už zmíněný 30-kilometrový běh do Prahy. Druhý běh, dlouhý neuvěřitelných 180 kilometrů, se koná 23. května. A závěrem bude 80-kilometrový běh do Ústí nad Labem 12. září. Každý, kdo by měl chuť podpořit Reného v jeho výjimečném projektu, se může přidat. Přejeme mu hodně sil.